Takže jedeme dál. Ještě nějaká práce před náma, když teď už to bylo dobrý. Teď samozřejmě na jednotlivý týmy třeba, ale celkově já o tý Vrietonu taky již pro sebe, tak už mám vystaráno po 6 boxech. Všechno ostatní už by mohlo být ten bonus. Tak. Se nejdřív fešáky slíknem. Jedem. Box 7. Prázdný. Jedem. Musel jsem si dát během přestávky asi 3 cigára, abych to rozdejchal. Přeci jenom takovýhle pěkný karty se netahají každý den. Tak. Jedem. Matt Cassian, Minnesota Wild, rookie. Máme tu dual jersey chlapců z Vancouveru, Alexander Burrows a Mikael Samuelsson. Burrows má zelený kousek, hezky to vypadá. A máme tu první kartu pro Detroit. Prime jersey, Henrik Zetterberg. Tam u Detroitu jsou dvě barvy strop. Karta limitovaná do 150 kusů. Vidím kartonek, to je vždycky předzvěstí private signings. Takže nejdřív ale Kyle Palmieri, Anaheim Ducks, base rookie, Niklas Bäckström, Washington Capitals, base jersey. A je to přesně právě signings pro Vancouver. Vancouver boduje. Corey Schneider. Hezká karta. To už je druhá právě signing z Vancouveru. Hezká. Tak. A jeden. Stefan Jointa. New Jersey Devils. První karta pro Atlantu, Evander Kane, base jersey. Evander Kane, base jersey. A máme tu rookie podpisovku, Ian Cole, St. Louis Blues. Tak. Poslední balíček, ten je nějaký. Ježiš, naducanej, to na něj jde otevřít. Tam budou asi 4 karty. Je to tak. A jedeme. Jan Mursak, Detroit Red Wings, base rookie. Rick Nash, Columbus Blue Jackets, base jersey. Bohužel další redemption. Retired Signatures, takže to bude nějaká legendička. Číslo 119. Podíváme se, 119 je Jean Rattail, je to úplně tady nahoře. To se budu muset podívat, ale pokud mě paměť neklame, tak by to měl být Ranger, Jean Rattail. A máme tu base jersey, Edmonton Oilers, Sam Gagner. No. Oproti třeba těm předešlým boxům. Ale asi ani v case nemůžu být všechny špičkový. Takže další box. Box 8. Box 8. Mark Fein. New Jersey Devils, base rookie. Máme tu něco za Nashville. Pekarine, Shea Weber. Dual jersey, 599 kusů.
Tak, a máme tu Stick Jersey. Ne, Stick Jersey Number, sice jedna barva. Je to Ilja Brizgalov pro Phoenix. A karta je limitovaná do 50 kusů. Tak. Jdeme dál. New York Rangers, Evgeni Gračev, base rookie. Máme tu Niklas Lidström, base jersey, Detroit Red Wings. A máme tu rookie podpisovku, Jared Cowen, Ottawa Senators. Ottawa Senators. Jdeme. Red Raghshani, tyhle New York Islanders, base rookie. Máme tu Alexander Samin, base jersey Washington Capitals. A máme tu zase rookie prime. A tentokrát potěšíme Petra na Slovensko. Je to Cam Fowler, Anaheim Ducks. Karta je limitovaná do 199 kusů. Teda myslím, že na ty nováčky máme z pekla štěstí. Ještě aby ty Redemption všechny dali vyzvednout, ale snad to půjde. A jdeme dál. Je to nějaký, ještě nalepený. Nikolas Draženovič. St. Louis Blues, base rookie. Patrice Bergeron, Boston Bruins, base jersey. Tady máme kartonek. A Retired Signatures, pěkná karta, Johnny Bauer, Toronto Maple Leafs. Johnny Bauer má limit 199. Hezké, hezké. Tak. Balíčky, čtyři. To je jenom vždycky, když vidím ty hromádky, tak se jenom hrozím, až to budu balit. To je vždycky ta nejpekelnější práce ze všeho. Pokud si otvírá balíčky, to je docela v pohodě. Dobrý, ale jedem. Aleksandr Pechurský, Pittsburgh Penguins, base, ruky. Alex Ovečkin, base jersey, Washington Capitals. A máme tu další pěknou stick kartu, tentokrát pro Vancouver. Je to Daniel Sedin, Vancouver Canucks. Karta limitovaná, do 100 kusů. Pěkně. Já myslím, že můžeme být, samozřejmě až na výjimky u nějakých týmů, já si myslím, že můžeme být hodně spokojení z toho, co taháme. Protože to vypadá hezky. Paul Byron, Buffalo Sabres, base rookie. A pro mapka Joe Torpa, ale je to jenom base jersey. San Jose Sharks. A máme tu další rookie podpisovku. Sergej Bobrovský, Philadelphia Flyers. Tak. Dale Wiese, New York Rangers, base rookie. Luke Shen, Toronto Maple Leafs, base jersey. A máme tu goldku, Tampa Bay Lightning, Vincent Le Cavalier. Tady to je ta base jersey gold. A ta je do 10, myslím. Je to tak. Je to tak. No. A máme tu poslední balíček. Máme tu poslední balíček.
Keith Ollie. Keith Ollie. Toronto Maple Leafs, base rookie. Dále tu máme Martin St. Louis, Ryan Malone, tam pobyt Lightnings, dual jersey. A máme tu stick kartu pěknou pro New York Rangers. Henrik Lundqvist, stick and jersey, limitovaná dosta kousků. Krásný kousek hokejky. Paráda, paráda, ještě tu jsou dvě hromádky. Přihlásím se zpět. Čau, čau.